Tak a ještě tady máme jednu cestu z Libochovic. Protože ta chata se nachází opravdu v prdeli Klapim. Tak Klapí City. Takže furt po hlavní, nikam se neodbočuje. Tady možná bude někdo podřazovat, protože to docela krpál, ale já nemusím, že jo. Tak, přejdeme do Klapího a hned za stromem opět doprava. Tak a nahoru už to všichni A znáte. nahoru to znáte už z prvního videa. Takže tak. Těšíme se na vás. Doufám, že všichni dorazíte. Pátek. Čau. Pátek. Zatím.